My jsme se dneska snažili po delší pauze o dobrý vstup do utkání, tam si myslím, že se nám to povedlo. Rychle jsme střídali, měli jsme tempo a myslím si, že jediná chyba tam byla, že v první třetině jsme nedali gól. A myslím, že by ten zápas byl rozhodnutý dřív. Potom, jakmile jsme se dostali do vedení, tak si myslím, že jsme ten zápas kontrolovali. My jsme nebyli absolutně spokojeni se vstupem do zápasu. Kluky jsme upozorňovali, že to budou úplně jiný zápasy, než co jsme hráli před kolo, ale bohužel ten vstup jsme měli strašně špatný. Neměli jsme pohyb, nebyli jsme důrazní. Naštěstí jsme první třetinu přečkali a bohužel jsme udělali chybu zase v druhé třetině. Potom v polovině zápasu jsme tam měli nějakou šanci, že jsme možná mohli srovnat, ale bohužel místo toho jsme dostali gól na 2-0. Takže trápení celý zápas. Třetí třetina už Kladno možná si trošku hlídalo stav. My jsme začali mít trošku pohyb, začali jsme být důraznější, ale víc než na jeden gól to nestačilo.